Lucinesca. Ale? Kdo jede? Já jedu, tebou hezky. Co? Já jedu s tebou. Jo. Tak. Pomocí války 150. Na grilíku to tam! Jedeme na grilík! Je tak jadý! Kurva, jak je Vin Diesel se supravací! Vůj, to super! Ale nejezdí. Buď to půjď, až se projede. To je to práši, jo? Tam motky. Zdej nemotám. Já bych ho musel... Tak já asi motám. Fotograf. Let's get loud. Let's get loud.
Co tam fotí? Aha, tak už to chápu. Tak to pak jo. To je sranda. Jo, no, tak pojď. My se flákaj. Ty vole, to je blbost, tam nemůžeme letiště, tam vedou dráty, vole, jedeme tam. Jeli jsme jede tamhle, tam jede v prdeli jsme vyjeli. Jo. Je. Kdy letí, bum. Je. Tady jenom chrápe. Když mi lidi to volá denně, s něčím opravuje a furt něco chce mi říct. Já říkám smrde, dej mi pokoj, nech těm klidu žít. Ty smrdí chtějí naběhnout na sebe. Tady to žije. Smrde, ví, tu na dělám svý. Zdrbe bambuly snad. Uj, charakter. To si dám. To bude dobrý. Na Erata a už je hra za slovenskou brankou. Tam bojuje v rohu kluziště Martin Erat, vybojoval ten kotouč, nahodil jej jen tak, takže se ten puk neprosmítl až k Lukáši Krajíčkovi, který mohl zakončit. Pozor, ale Slováci se dostali rychlou přihrávkou do útočného balu. Je ve Sturingu.
lidí.